Pivní kola nebo také beerbiky způsobují v Praze mnoho problémů. To by se už brzy mohlo změnit. Zdržují dopravu, zdržují i dokonce MHD a zároveň ta celková kultura, ta pivní kultura toho, že se sem turisté přijedou opít a dělat nepořádek, to není něco, s čím bychom se chtěli v Praze pyšnit. Rada městské části Praha 1 teď iniciovala zákaz pivních kol na svém území. To předáme magistrátu, ve kterém je žádáme o další řešení. My tam navrhujeme dvě ty řešení, ale jen čistě na magistrátu, které z těch řešení si vybere, aby vyhodnotil, co je jednodušší. První varianta zahrnuje většinu pražské památkové rezervace na území Prahy 1 a Prahy 2. Druhá zasahuje i do Prahy 4, 5, 6 a 7. Existují v Praze takzvané zóny zákazu vjezdu, které jsou omezeny hmotností. Bližší centru a menší je 3,5 tuny, pak je ta, která je dál vzdálená, a to je do 6 tun. V rámci toho se dodělá dodatková tabulka, že tato zóna nejenom, že zakazuje vozidlům nad 3,5 tuny, ale zakazuje i takzvaným pivním kolům nebo kolům nad 1,20 m šířky. Zkušenost se zákazem beerbiků mají už v 7. městské části. Ten zákaz platí jenom v Letenských sadech, tam šlo skutečně o bezpečnost převážně dětí, a tak funguje to tak jako každý zákaz, to znamená, někdy je porušován, ale městská policie to sleduje. Máme na to dobré ohlasy, myslím si, že vlastně už jako většinou lidi zapomněli, že tam vlastně ten problém byl. Pokud vše půjde podle plánů, mohl by zákaz pivních kol v centru města platit v polovině prázdnin. Lukáš Kubát, Televize Praha.